A teď už se dostáváme k těm jednotlivým oblastem, které se posuzují v rámci sociálního znevýhodnění. Těch oblastí celkově je 7. Projdeme je postupně a já si dovolím vždycky u každé té oblasti nejprve citovat popis tak, jak je uvedený v materiálu pro základní školy. Pak ten popis budu krátce komentovat a pak si dovolím zmínit, v čem se ten popis liší ve variantách pro mateřské a střední školy. Přičemž ale, a to zdůrazňuji a připomínám tady, každý z těch druhů škol má to posuzovací schéma samostatné. Tedy vy, až budete pracovat s celým tím procesem u vás ve škole, tak si stáhnete to posuzovací schéma z těch webových stránek, na které už jsme odkazovali. Stáhnete si to posuzovací schéma, které je určeno pro ten příslušný druh školy, ve kterém pracujete. Tam samostatně schéma pro základní školy, samostatně pro mateřské, samostatně pro střední školy. A tam už potom budete pracovat s těmi definicemi, které jsou určené přímo pro ten druh té vaší školy. V základu ale ty definice jsou z části stejné, ze zbývající části hodně podobné. Pojďme se podívat na ty jednotlivé definice v těch 7 oblastech. První oblast je oblast nějaké nedostatečné podpory žáka v domácím prostředí. První si dovolím citovat ten popis, tak jak je uvedený v posuzovacím schématu. Za A. Žák nemá přiměřenou podporu vzdělávání v domácím prostředí. Absence adekvátní domácí přípravy může být způsobena nedostatkem podpory ze strany zákonných zástupců. Rodiče nemají zájem, čas, potřebné znalosti a kompetence, nebo nevhodným domácím prostředím. Žák nemá samostatný pokoj nebo jiné klidné místo na přípravu. V důsledku uvedených faktorů žák nemá vypracované domácí úkoly, zapomíná pomůcky, zaostává v době absencí. U žáků na počátku školní docházky se do této oblasti řadí i jejich nedostatečná připravenost na vstup do základního vzdělávání. Konec citace. Takhle ten postup máte uvedený přímo v tom posuzovacím schématu, se kterým budete pracovat. Posuzovací schéma jinak je jednoduchý 4-stránkový materiál, kde jsou všechny tyto postupy uvedené. A doporučuji vytisknout si ho a vzít si ho pro ten proces k ruce. A nejenom proto, že je tam ta základní tabulka, kterou jsme si už ukazovali, ale protože jsou tam i tyhle ty o něco podrobnější popisy, kdybyste se třeba na tom sezení s učiteli potřebovali k těm podrobnějším popisům vracet. Když se se mnou takhle podíváte na tuto první hodnocenou oblast, tak co je pro nás klíčové? Klíčové je pro nás určitě to, co můžeme vidět ve škole, co můžeme u toho žáka sledovat ve škole. To je druhá část té definice, která říká, že žák nemá vypracované domácí úkoly, zapomíná pomůcky, zaostává v době absencí. Vidíme, že ten žák dlouhodobě a opakovaně nenosí domácí úkoly z domova. Vidíme, že když je nemocný 14 dní, 3 týdny, je doma, takže pak přichází a je zcela jako nepřipravený. A není vlastně žádná šance, že by tu zameškanou látku si doplnil doma s rodiči. Tedy to, co vidíme, je ta nedostatečná domácí příprava. Zároveň ta definice poukazuje i na možné příčiny. Přičemž zdůrazňuje to, že ty příčiny můžou být poměrně rozmanité. Ta definice říká, že ta nedostatečná domácí příprava může být spojená třeba s tím, že sami ti rodiče nemají dostatečné kompetence na tu domácí přípravu. Že často se může jednat třeba o žáky, kdy sami jejich rodiče mají nízkou úroveň formálního vzdělání. V sociálně vyloučených lokalitách, ale i mimo ně máme třeba rodiče, kteří sami před lety absolvovali bývalou zvláštní školu. A takový rodiče ani nemůžou pomoci svému dítěti s domácí přípravou, protože třeba sami nemají ty potřebné znalosti a dovednosti. Zároveň ale ta definice říká i, že se může jednat o situaci, kdy ti rodiče třeba nemají potřebný čas. To je situace, která se dotýká třeba rodičů samoživitelů. Máme-li třeba maminky samoživitelky, které mají 2-3 děti a zároveň, aby uživili ty 2-3 děti, tak často mají práci na více než jeden úvazek. A poté, co přijdou z práce domů, musí se postarat ještě o domácnost, o základní životní potřeby těch dětí a pak už nemají čas na to, aby se s nimi připravovali do školy, aby s nimi plnili domácí úkoly. A ta definice ale také poukazuje na to, že můžou to být i rodiče v
tomto případě, kteří by třeba i s tím svým dítětem doma rádi pracovali, rádi by mu v té školní přípravě pomohli, ale nemají ty potřebné kompetence. Třeba proto, že oni sami, když byli malí, tak se s nimi nikdo doma nepřipravoval a oni prostě dobře nevědí, jak se s tím dítětem, které doma mají, na školu připravit. Každopádně, ale co je pro nás klíčové, je to, co vidíme ve škole. Tam vidíme, že to dítě, ten žák, je dlouhodobě nepřipravené, nenosí domácí úkoly, v době absencí zameškává a zaostává. A varianta pro základní školy. V té modifikaci pro mateřské školy je ten popis mírně upravený. V mateřských školách se nesoustředíme tolik na vypracovávání domácích úkolů, protože ve většině případů mateřské školy žádné domácí úkoly dětem nezadávají. Tedy spíše se soustředíme na nějakou celkovou podporu rozvoje dítěte v rodině. V té variantě pro mateřské školy vlastně sledujeme spíš to, jak moc ti rodiče celkově doma to dítě rozvíjí, a soustředíme se v tom hodnocení v mateřských školách a spíše na deficity, které jsou viditelné třeba po absenci toho dítěte, když to dítě třeba týden, dva týdny do mateřské školy nechodí třeba z důvodu nějaké nemoci a pak přichází po 14 dnech a vidíme, že vlastně to dítě neudělalo za těch 14 dní doma žádný pokrok, protože s ním ty rodiče doma nějak nepracovali. Naopak, že třeba i zapomnělo v době absence nějaké dovednosti, které předtím už mělo osvojené. Tedy vidíme, že ta celková podpora rozvoje dítěte v rodině je nedostatečná, tak to vnímáme jak v mateřské škole jako tady ten klíčový faktor. A zohlednit potom v mateřské škole lze i určitou nedostatečnou připravenost toho dítěte na vstup do mateřské školy, když to dítě nemá třeba dostatečně osvojené, třeba potřebné jako hygienické nebo společenské návyky. Samozřejmě ale to všechno posuzujeme vždycky s ohledem na konkrétní věk toho dítěte, tedy tak, aby to odpovídalo věku. Ve středních školách ta oblast vypadá v tom základním popisu hodně podobně, jako ji uplatňujeme ve školách základních, tedy i ve středních školách sledujeme tu nedostatečnou podporu vzdělávání v domácím prostředí. Více tady ale akcentujeme třeba i nedostatečnou připravenost na vstup do té střední školy, ať už se jedná třeba o žáky, kteří jdou do střední školy, aniž by třeba ukončili základní vzdělávání. To jsou žáci, kteří pak můžou nastoupit do těch odborných učilišť a jejich jako úroveň té připravenosti na vstup do středního vzdělávání může být skutečně nízká, nebo to téma sledujeme třeba někdy u žáků, kteří sice mají ukončené základní vzdělání, ale ty jejich kompetence získané v základní škole prostě nejsou dostatečné pro potřeby toho středoškolského vzdělání. Oblast první. Oblast druhá je zaměřená na jazyk, nedostatečné zvládnutí vyučovacího jazyka. Opět si pojďme prosím nejprve citovat tu základní definici, která říká, že žák nemá v dostatečné míře osvojený vyučovací jazyk. Nedostatečné jazykové kompetence u žáků vznikají v důsledku používání odlišného jazykového kódu v rodině. Může jít o zcela jiný jazyk, například odlišný mateřský jazyk, může jít ale i o češtinu v podobě etnolektu, třeba romský etnolekt češtiny, nebo sociolektu, nějaká chudší nebo odlišná slovní zásoba u obyvatel pocházejících z nějakých jako sociálně znevýhodněných vrstev. V důsledku uvedených faktorů žák nerozumí mluvenému i psanému výkladu učiva, chybuje v pochopení výkladu a neumí se sám vyjadřovat přiměřeně svému věku. Konec citace. I tady důležité je pro nás to, co můžeme sledovat ve školním prostředí. Ve školním prostředí vidíme, že ten žák nedostatečně rozumí. Že učitel, když vykládá nějakou látku, tak vidíme, že ten žák nemá úplně dobré porozumění, nerozumí třeba některým termínům. Vidíme, že ten žák se třeba neumí dobře vyjadřovat přiměřeně svému věku a přiměřeně své inteligenci, že mu chybí v tom vyjadřování potřebná slovní zásoba. Tedy sledujeme ty jazykové deficity, které jsou zachytitelné na úrovni toho každodenního vzdělávání. To je pro nás ta klíčová oblast. Tady zároveň ta definice nám připomíná, že se ale i tady může jednat o poměrně rozmanité důvody, které vedou k té jazykové bariéře. Tedy ta definice nás upozorňuje, že sem jsou zařazeni nejenom žáci z rodin cizinců, z rodin s odlišným mateřským jazykem,
což tak učitelé vnímají jako samozřejmé, že o těchto žácích jako přemýšlíme jako o nějak sociálně znevýhodněných. Ta definice nás ale upozorňuje i na to, co je méně samozřejmé. Upozorňuje nás na to, že ty jazykové bariéry mají třeba některé děti, které mluví tím romským etnolektem češtiny. Tedy na první a druhý poslech mluví česky, ale jsou tam výrazné interference z toho původního romského jazyka, té menšiny, ze které ty děti pochází, tedy chybují třeba v použití některých pádů, chybují v použití rodu a tak dále. Mají tam prostě řadu specifických chyb, které se projevují právě v důsledku vlivu toho etnolektu. A konečně ta definice nás upozorňuje na to, že ty jazykové bariéry tady máme sledovat i u žáků, kteří mluví česky. Nemluví ani cizím jazykem, ani etnolektem. Mluví češtinou, ale v nějaké chudé nebo omezené podobě s nízkou úrovní slovní zásoby. Tak i u těch vnímáme jazykové bariéry jako druh sociálního znevýhodnění. V modifikaci této oblasti pro mateřské školy se také soustředíme primárně na to neporozumění a vždycky se snažíme zohlednit ty jazykové bariéry a deficity přiměřeně věku. Tedy samozřejmě, když nám nastupuje do mateřské školy dítě, které je třeba 3-4 leté, tak je potřeba tuto oblast hodnotit s ohledem na běžné jazykové dovednosti a kompetence 3- nebo 4-letých dětí. Co je v mateřských školách v této oblasti trochu problematické, na co poukazují učitelé a učitelky mateřských škol, je, že řada dětí vlastně v mateřské škole není ještě třeba diagnostikovaná úplně u logopeda nebo ve školském poradenském zařízení. Některé naše kolegyně z mateřských škol v této oblasti upozorňovaly na to, že vlastně neví, jestli ten jazykový deficit toho dítěte je sociálně podmíněný a tím pádem ho tady zohlednit, anebo jestli je to třeba i nějaká logopedická vada, na kterou se zatím ještě nepřišlo, čistě proto, že to dítě ještě nebylo na vyšetření u logopeda ani v žádné pedagogicko-psychologické poradně. A v takovém případě doporučujeme vnímat to jazykové znevýhodnění jako součást toho konceptu sociálního znevýhodnění. Říkáme kolegyním z mateřských škol, pokud nevíte, jestli ta jazyková bariéra je podmíněná sociálně anebo nějak zdravotním postižením, vyhodnoťte ji jako jazykovou bariéru, která je podmíněná sociálně a vnímejte ji tak až do doby, než vám ten rodič přinese nějaké vyšetření od logopeda, které bude potvrzovat, že ta jazyková bariéra je způsobená něčím jiným. V mateřských školách, ve středních školách potom v téhle oblasti zohledňujeme také případné deficity v odborném jazyce toho studovaného oboru. Tedy vidíme, že ve středních školách tam může být důležitý i ten deficit, který ten žák má ve slovní zásobě a promítá se potom do slovní zásoby potřebné pro ten studovaný středoškolský obor. Třetí ze 7 sledovaných oblastí je potom oblast zaměřená na náročné chování žáka. Opět si nejprve citujme. U žáka se objevuje náročné chování vznikající z nezdravotních důvodů. Chování náročné na podporu může u žáka vznikat v důsledku rozporu nebo nesouladu mezi minoritní kulturou domácího prostředí a majoritní kulturou školy. Například v oblasti návyků, které škola samozřejmě očekává, ale v rodinném prostředí chybí. Na obtíže v chování žáka ale může mít i vliv vyšší výskyt sociálně nežádoucích jevů v prostředí, ve kterém žák žije. Například častější užití vulgarismu, vyšší míra užívání návykových látek, dysfunkční rodinné vztahy a podobně. V důsledku uvedených faktorů žák opakovaně porušuje normy chování očekávané ve školním prostředí. Konec citace. I tady v té oblasti pro nás je klíčové to, co vidíme ve škole. Ve škole vidíme, že ten žák dlouhodobě a opakovaně porušuje nějaké psané i nepsané normy chování, tedy dopouští se nějakého chování, které vnímáme a hodnotíme jako chování náročné. A přičemž je pro nás důležité, že tohle náročné chování vzniká z nějakých jiných než zdravotně podmíněných důvodů. Není to náročné chování, které můžeme zachytit u žáků třeba s poruchami pozornosti, s hyperaktivitou, žáci s ADHD nebo žáci s poruchami autistického spektra. Ti také mají problémy s náročným chováním, nebo vyskytuje se u nich náročné chování. To tady ale v téhle oblasti nesledujeme. My tady sledujeme náročné chování, které je nějak sociálně podmíněné. Tedy náročné chování, které vzniká
třeba v důsledku kulturních odlišností mezi domácím prostředím a školním prostředím. Například u dítěte, které vyrůstá v nějaké třeba početné rodině, kde ve vyloučené lokalitě, v rodině, která má 4-5 dětí, v rodině, kde prostě dokavať něco neřekne nahlas, tak vlastně mu nikdo pořádně úplně nevěnuje pozornost. V rodině, kde je potřeba se nějak výrazně prosadit. A pak to dítě přichází do školy, kde od něj naopak očekáváme, že prostě bude 20 minut nebo půl hodiny v klidu sedět a když bude chtít slovo, tak se od něj přihlásí. A to dítě najednou vlastně je v situaci, kdy se od něj ve škole očekává něco úplně jiného, než se od něj očekává doma. Tedy je tam nějaký takovýhle kulturní rozpor, který potom vede k tomu, že to dítě se nám ve škole třeba nehlásí, nevydrží v klidu, naopak prostě vykřikuje, chová se hlučně a my toto vnímáme jako nějaké náročné chování, které ale do jisté míry logicky vyplývá z těch kulturních odlišností. A stejně podobně to náročné chování může vznikat třeba v důsledku třeba častějšího užití vulgarismu v rodině, když to dítě přichází z rodiny, ve které v každé větě nebo v každé druhé větě se objevují nějaké vulgarismy, tak je do jisté míry jako pochopitelné, že to dítě vlastně vnímá použití vulgarismu jako běžné a pak je třeba používá i ve školním prostředí a to tak často, že to vnímáme jako náročné chování. V modifikaci pro mateřské školy vynecháváme tady tu zmínku o vlivu návykových látek. Na úrovni základní školy jsme si zmiňovali v té definici, že tady může mít vliv i užívání nějakých návykových látek, například i u dětí školního věku, třeba kouření tabákových výrobků a občas i užívání třeba alkoholu a jiných návykových látek. To samozřejmě u dětí v mateřských školách vynecháváme, protože tam užívání návykových látek nepředpokládáme. A podobně jako u toho předchozího bodu nebo té předchozí oblasti, i tady v mateřských školách hodnotíme náročné chování jako sociálně podmíněné, pakliže nemáme nějaký důkaz, že by to dítě mělo nějaké zdravotní postižení. Podobně jako u té předchozí oblasti jazyka, i tady u té oblasti náročného chování kolegyně z mateřských škol někdy přicházejí s tím, že říkají, máme dítě, které se chová náročně, nevíme, ale jestli to je sociálně podmíněné, nebo jestli je to proto, že je to dítě třeba s poruchou pozornosti, s hyperaktivitou, s ADHD. Neumíme to rozlišit taky proto, že to dítě ještě neprošlo žádným vyšetřením pedagogicko-psychologické poradně, které by nám to pomohlo specifikovat. A v takovém případě my vždycky říkáme, pokud to dítě nemá žádný doklad o tom, že by mělo diagnostikované nějaké zdravotní postižení, vnímejte to náročné chování vždy jako důsledek sociálního znevýhodnění. Pro potřeby těch podpůrných opatření, která by pak měla následovat, je to důležité. Ve středních školách potom naopak ten vliv užívání návykových látek v této oblasti může být větší a v rámci středoškolské identifikace pak také upozorňujeme na to, že někdy to náročné chování může vznikat nejenom v důsledku rodinného prostředí, ale může vznikat i v důsledku třeba zapojení toho konkrétního žáka do nějaké vrstevnické skupiny, případně do nějaké jako subkultury, která k tomu náročnému chování v některých případech do jisté míry vybízí. Oblast D je zaměřená na malou motivaci k učení a nízkou účast ve vzdělávání. Klíčovým aspektem v oblasti D jsou zvýšené absence žáků ve výuce. Pojďme si nejprve citovat ten popis té oblasti. Žák má malou motivaci k učení a nízkou účast ve vzdělávání. Nízká úroveň motivace ke školnímu vzdělávání je způsobena nedostatkem pracovních a studijních vzorů v okolí žáků, zároveň může být negativně ovlivněna i menším akcentem na význam školního vzdělávání ze strany zákonných zástupců žáků. V důsledku uvedených faktorů žák nemá zájem o aktivní účast ve výuce, viditelnou překážkou ve vzdělávání jsou pak zvýšené absence na školním vyučování, aniž by tyto absence vznikaly ze zdravotních důvodů. Absence celkového času výuky, když jsou do 10%, tak dáváme hodnocení stupněm 1, když jsou na úrovni 10 až 25%, dáváme hodnocení stupněm 2, když jsou vyšší než 25% celkového času výuky, dáváme hodnocení stupněm 4. Konec citace.
A i v téhle čtvrté posuzované oblasti se primárně zaměřujeme na to, co můžeme vidět ve škole, což jsou hlavně ty absence. Tedy tady hodnotíme hlavně to, že ten žák ve škole chybí, ať už třeba zamešká celou hodinu nebo celý vyučovací den, nebo i třeba, když zamešká třeba jenom část vyučovací hodiny, když ráno přijde místo 8, v 8 třeba v 8:30. Tedy veškeré takovéhle absence tady vnímáme jako důležité, přičemž tady hodnotíme absence, které vznikají z jiných než zdravotních důvodů. A nejde nám tady o absence, které jsou způsobené tím, že ten žák je nějaký nachlazený, nemocný, má nějaké virové onemocnění, zůstává doma, tak to pochopitelně tady nezohledňujeme, protože takové absence se čas od času týkají všech žáků ve škole. Tady ale sledujeme absence, u kterých máme buď jistotu, anebo významné podezření, že nejsou spojené s nějakou nemocí toho žáka. A máme jistotu nebo významné podezření, že jsou to absence, které jsou spojené s malou motivací ke vzdělávání. Například je to absence, kdy ten žák daný den třeba není ve škole, ale odpoledne, když jde paní učitelka nebo paní asistentka domů, tak ho potkají někde venku na hřišti v supermarketu. Tedy vidí, že ten žák vlastně není úplně nemocný a do školy se pravděpodobně tedy nedostavil ne proto, že by mu v tom bránily nějaké zdravotní příčiny, ale proto, že nebyl prostě dostatečně motivovaný k tomu, aby ten den do školy přišel. A zároveň ta definice odkazuje přímo právě na ten nedostatek motivace spojený s nedostatkem pracovních a studijních vzorů v okolí žáků. A mnohdy se jedná o žáky, kteří pocházejí z rodin, kde rodiče jsou třeba dlouhodobě nezaměstnaní, sami ti rodiče mají nízkou úroveň formálního vzdělání. A ten žák, protože to vidí v tom domácím prostředí, tak předpokládá, že on to bude mít ve své dospělé budoucnosti taky tak. Sám o sobě smýšlí do budoucna jako o člověku, který bude také nezaměstnaný. A tím pádem má pocit, že vlastně to formální vzdělání ani nepotřebuje. A v důsledku toho potom významnějším způsobem zameškává. A tohle je jedna ze dvou oblastí, kde na žádost pracovníků přímo ze škol byla do té definice doplněná určitá kvantifikace. Když jsme ten nástroj zkoušeli s prvníma několika desítkama škol, tak vlastně sami pracovníci ze škol si tady u té oblasti řekli o to, jestli by tam nemohla být ta absence nějak odstupňovaná. To je to, co vidíte na konci té definice. A když ta definice říká, že když je to do 10% z výuky, tak dáváme v tom hodnocení jedničku. Když je to od 10 do 25% z celkové doby vyučování, tak dáváme dvojku a když je to více než 25%, tak dáváme čtyřku. Přičemž tady to hodnocené období zpravidla bývá jako dlouhodobé, to znamená, bereme to v řádu třeba měsíců. Když hodnotíme, jestli je to do 10% nebo na 10% nebo na 25%. Co se týká modifikací, tak modifikace pro mateřské školy více dává důraz na pozorování a celkovou informovanost učitele. V mateřských školách to vyhodnocení této oblasti je trochu složitější, protože mateřské školy u řady dětí vlastně nevyžadují omluvenky úplně. Striktně tady je to otázka méně sledování nějaké formální evidence absence a více je to otázka spíš nějakého pozorování a hodnocení učitele. A také se v té definici nehodnotí motivace samotného toho dítěte, protože předpokládáme, že to, jestli dítě chce nebo nechce jít do ten den do mateřské školy, tak není úplně tím určujícím. Určující je tady motivace rodiče. A tady sleduje se motivace nikoli dítěte, ale motivace rodičů. A v té definici pro mateřské školy pak i připomínáme, že tady nějakým rozhodným faktorem může být také obtížná doprava dítěte do mateřské školy nebo složitá rodinná situace. Tady ta definice pro mateřské školy upozorňuje také na to, že někdy ty absence dítěte mohou být spojené s tím, že se třeba jedná o maminku, která je v té rodině sama, otec třeba v té rodině vůbec nefunguje, anebo třeba funguje, ale je aktuálně nepřítomen třeba ve výkonu trestu odnětí svobody. A ta maminka zároveň má doma prostě tři děti a nemůže prostě jedno z nich odvádět každý den do mateřské školy, protože by musela prostě ty dvě další tam nechat samotné, nebo protože by je musela nějak složitě vzít sebou.
školou. Navíc je to třeba rodina, která žije v nějaké vyloučené lokalitě, tedy je tam třeba i nějaká obtížná doprava do té mateřské školy. A jezdí tam třeba nějak velmi omezeně, třeba městská doprava. A tedy můžou tam být nějaké takovéhle objektivní faktory, které tam také mohou sehrávat určitou roli. Na úrovni středních škol pak v této oblasti hodnotíme absence, které si ten žák omluví sám. A i ty zohledňujeme, když máme podezření, že tam nejsou rozhodující ty zdravotní důvody. A na úrovni střední škol v této oblasti zohledňujeme i chybějící pracovní návyky žáka. A tedy například, když ten žák má nějaké praxe v rámci svého středoškolského studia, na ty praxe se sice dostaví, ale vlastně je tam jako úplně pasivní, a té praxi se nevěnuje, protože mu prostě chybí ty potřebné pracovní návyky. Tak to také v této oblasti vyhodnocujeme jako specifickou zátěž. A pátou ze sledovaných oblastí je potom oblast nedostatečného soustředění na výuku, které je spojené s nějakými dlouhodobými psychickými problémy toho konkrétního žáka. Opět si nejprve citujeme. Žák má problémy v soustředění na výuku v důsledku nedostatečného naplnění jeho psychických potřeb. Nedostatečné naplnění psychických potřeb může být u žáka způsobeno nestabilním nebo jinak ohroženým či ohrožujícím domácím prostředím. Může jít třeba o dysfunkční rodinné vztahy, zanedbávání dítěte, opakované stěhování, výskyt domácího násilí nebo jiných patologií. Psychika žáka může být ale také poznamenána prožitými traumaty, například u dětí umístěných v ústavní výchově nebo v péči o spodu, u dětí po rozvodu rodičů nebo po úmrtí v rodině. V důsledku uvedených faktorů se žák nemůže dostatečným způsobem koncentrovat na výuku. Konec citace. A opět, klíčové je pro nás tady to, co můžeme sledovat ve výuce v rámci té každodenní práce s tím žákem, a to je to, že ten žák se dlouhodobě na tu výuku pořádně nesoustředí. Přičemž ta jeho nesoustředěnost není ale spojená s nějakými zdravotními příčinami, není nesoustředěný, protože by měl třeba diagnostikovanou poruchu pozornosti, je nesoustředěný, protože ty jeho psychické potřeby nejsou v tom domácím prostředí dlouhodobě naplněny. Jo, není tam třeba naplněna ta psychická potřeba nějaké stability toho domácího zázemí. Jedná se o dítě z rodiny, kde se vyskytuje třeba nějaké domácí násilí. A ten žák potom v průběhu vyučování myslí na to, co se stalo doma, nesoustředí se nám na výuku, nebo se jedná o žáka, který pochází z rodiny, která se třeba opakovaně v průběhu roku stěhuje. A tudíž on prostě cítí to, že to domácí zázemí není stabilní a je to pro něj taková zátěž, že se úplně dobře nemůže koncentrovat na výuku. Může tady ale být rozhodující i nějaké prožité trauma. Například to, že to dítě bylo odebráno z rodiny, nebo u dětí třeba žadatelů o mezinárodní ochranu může jít o nějaké trauma, které prožili třeba, když utíkali z nějaké země původu. Aktuálně tady máme poměrně velké množství v tom vzdělávacím systému dětí z rodin ukrajinských uprchlíků. Mnohdy ty děti jsou nějakým způsobem traumatizované tím, co zažili ještě doma na Ukrajině předtím, než se rozhodli odejít do České republiky. Tedy i ta traumata tady můžou být jako klíčovým rozhodujícím faktorem. A co se týká modifikací. Tak, v modifikaci pro mateřské školy sledujeme nepozornost a neaktivitu dítěte při školních činnostech a při hře. A tedy je tady jaksi menší důraz na nesoustředěnost na výuku jako takovou, protože v mateřské škole ta výuka ve smyslu, tak jak ji známe, ze škol základních neprobíhá. A sleduje se spíš nepozornost toho dítěte při nějaké školní činnosti, při nějaké hře, která v mateřské škole probíhá. Hodnocení pak je tady více založené na pozorování učitele. Na rozdíl od dětí v základních školách, kde v základní škole přece jenom je určitá pravděpodobnost, že ten žák třeba i přijde a s nějakým jako prožitým traumatem se svěří, tak u dětí v mateřských školách se s tímhletím učitelé setkávají méně často, že by se to dítě přímo svěřilo, a proto je tady větší důraz na to pozorování ze strany paní učitelky.
Ve školách středních potom v této oblasti zohledňujeme i nesoustředěnost, která je daná nějakým nevhodným životním stylem, který je ale dlouhodobě tolerovaný v té rodině. No, například to, že prostě ten žák dlouhodobě třeba chodí spát ve velmi pozdních nočních hodinách, pak prostě přichází do školy neodpočatý a protože je neodpočatý, tak se nedokáže pořádně koncentrovat na výuku. Tedy i takovéto aspekty je možné zohlednit u středoškoláku. Oblast F, předposlední ze sledovaných oblastí, se zaměřuje na nedostatečné naplnění fyzických a materiálních potřeb. V definici ta oblast říká, že u žáka se objevují bariéry ve vzdělávání v důsledku nedostatečného naplnění jeho fyzických a materiálních potřeb. Nedostatečné naplnění základních fyzických potřeb vzniká zpravidla následkem špatné socioekonomické situace rodiny. Mezi důsledky mohou být nedostatečná koncentrace žáka na výuku, například z důvodu hladu, sociální stigmatizace v kolektivu, například kvůli nevhodnému oblečení, případně zvýšené absence, vyšší nemocnost jako důsledek nějakého substandardního bydlení. Do této oblasti patří také nedostatečné materiální zabezpečení žáka. Průběh vzdělávání je ohrožen skutečností, že zákonní zástupci neplatí poplatky za učebnice, školní obědy, školní akce, výlety a podobně. A konec citace. I v téhle předposlední oblasti klíčové je pro nás to, co můžeme vidět ve školním prostředí. Můžeme vidět to, že ten žák dlouhodobě nemá něco zaplaceného. Nemá zaplacené pracovní sešity, nemá zaplacené třeba učebnice, nemá zaplacené obědy a proto třeba častěji zameškává odpolední vyučování. Zároveň je tady možné sledovat i ty druhotné jevy typu, jak chodí oblečený, když chodí třeba dostatečně nebo nevhodně oblečený, pak je to situace, která může způsobovat nějakou sociální stigmatizaci toho žáka v kolektivu. V tom dlouhodobém měřítku sledujeme třeba i to, že ten žák nemá zaplacené výlety, školní akce, kterých se pak neúčastní a jeho vzdělávání je tím také negativně ovlivněno. Příčinou tady primárně je chudoba, ve které ta rodina žije, tedy to, že ti rodiče si nemohou dovolit výdaje na různé zde zmiňované oblasti. A co se týká modifikací, tak v modifikaci pro mateřské školy je vynecháno to téma stigmatizace, protože děti v mateřské škole zas až tak se neohlíží na to, jak je kdo v kolektivu oblečený. Tedy ta stigmatizace v kolektivu tady není až tak výrazným tématem. Nicméně to nevhodné oblečení zde ale může představovat určitou překážku při zapojení dítěte do nějakých aktivit mateřské školy. Například, když to dítě třeba nemá dostatečné oblečení na to, aby šlo s tím kolektivem třídy třeba ven na školní zahradu nebo na nějakou procházku. U obědů v mateřských školách se potom posuzuje spíš skutečnost spojená s tím, že ty rodiče dlouhodobě mají problémy s placením. A u mateřských škol totiž v mnoha případech nelze úplně použít to kritérium základní školy, které říká, že ty rodiče neplatí ty obědy. A to proto, že mnohé mateřské školy vlastně vnímají obědy jako povinné. A proto ti rodiče je platit musí. Nicméně, i když je platit musí, tak se na úrovni mateřské školy v téhleté oblasti může dlouhodobě projevit nějaký problém s tím placením, to, že nemají zaplacené včas a podobně. Na úrovni střední škol se potom v této oblasti zohledňují i problémy s placením jízdného do školy a na praxe. Když ten žák nemá dostatek peněz na to, aby mu rodina zaplatila třeba nějakou jízdenku na hromadnou dopravu, díky které by dojížděl třeba do místa výkonu praxe. A v některých případech, u některých studijních oborů se tady zohledňují i problémy spojené s hrazením pomůcek, které ten žák potřebuje ve vztahu ke studiu toho daného oboru. Tak a konečně máme tady oblast poslední. Oblast poslední je zaměřená na nedostatky ve spolupráci zákonného zástupce se školou. Tato poslední hodnocená oblast je definována následovně. Zákonný zástupce žáka nespolupracuje se školou. Nedostatečná spolupráce mezi školou a zákonnými zástupci žáka vzniká v důsledku nedostatečné aktivity, eventuálně vyhýbání se kontaktu na straně zákonných zástupců žáka. Nechodí na schůzky, nereagují na pokusy o telefonický kontakt a podobně. V důsledku tohoto faktoru může docházet k rozporu mezi výchovou žáka ve škole a v rodině. Nemohou být zcela efektivně řešeny ani běžné požadavky na zákonné zástupce v oblasti vzdělávání, jako je hrazení školních pomůcek a podobně, ani případné problémy v chování žáka.
počet výzev, pokusů o kontakt, na které zákonný zástupce nereagoval, do 5 výzev hodnotíme stupněm 1, když je to 5 až 10 výzev, hodnotíme stupněm 2, když je to více než 10 výzev, hodnotíme stupněm 4. A konec citace. I tady klíčové je to, co můžeme sledovat ze školy, to znamená to, že se snažíme kontaktovat rodiče a oni na tu naši snahu nereagují. A pozveme je na 3-dní schůzku, nepřijdou, pozveme je na individuální schůzku, nepřijdou, když jim voláme, neberou telefon, na písemné vzkazy neodpovídají. Tedy je tady nějaká nedostatečná komunikace ze strany rodičů. A tohle je ta druhá oblast, ve které na žádost pracovníků škol přibyla určitá forma kvantifikace, tedy na konci ta definice říká, že když ten rodič nám nereaguje méně než 5x, tak dáváme 1. Když nám nereaguje na 5 až 10 pokusů, tak už dáváme 2. A když nereaguje na více než 10 pokusů, tak dáváme 4. Opět tady se to hodnotí v horizontu jako měsíců. To znamená, není to tak, že prostě by to bylo jako 5 výzev za celý kalendářní rok, ale je to spíš třeba 5-10 výzev za 2-3 měsíce v průběhu toho kalendářního roku. A zároveň tady ta kvantifikace je jenom doporučena. Ve výjimečných případech je možné prostě individuálně to vyhodnotit jinak. Co se týká modifikací, tak v modifikaci pro mateřské školy je trochu odlišná situace v tom, že ti rodiče vlastně musí být v kontaktu s tím učitelem, protože v mateřské škole ten rodič musí ráno doprovodit to dítě do mateřské školy a odpoledne se ho zase vyzvednout. Tedy tady nehodnotíme ani tak absenci kontaktu jako takovou, jako spíš snahu těch rodičů se tomu kontaktu vyhnout. Znamená, vidíme, zohledňujeme to, že ten rodič třeba si přebírá to dítě jenom rychle, prostě někde mezi dveřma, snaží se vlastně vyhnout se tomu, aby ten učitel s ním měl možnost třeba zapříst rozhovor. A eventuálně tady hodnotíme i nějakou nespolupráci těch rodičů na výchově toho dítěte jako takovou. To znamená to, že ten učitel třeba osloví toho rodiče, domluví si s ním nějaký výchovný postup a pak je vidět, že ten rodič ale v domácím prostředí ten výchovný postup nerespektuje. Tedy určitá forma nespolupráce je tady někdy taky tím klíčovým ukazatelem v hodnocení téhle oblasti. Co se týká středních škol, tak u středních škol tato oblast je spíš doplňková, bývá často méně významná, zejména bývá méně významná u žáků v posledních ročnících, protože tam mnohdy už se jedná o žáky plnoleté, kde vlastně ta komunikace s zákonným zástupcem jako taková neprobíhá, protože plnoletí žáci už zákonného zástupce nemají. Nicméně není tam ani tak potřeba ta komunikace s rodiči, protože mnohdy ti starší žáci středních škol už si lecos dokážou vyřídit sami.